Ty už ho zabil? Já jsem myslel, jo, že právě že udělám díru a půjdem tudy, víš? Pryč! Takže kudy. Přesně opačným směrem, než jsem se vydal. Chceš pomoct? Ne, to je dobrý. Stišil jsi si ten zvuk toho deště? Deště jo. Ježíš Maria, tady mám od tebe ten smoothstone, ten vůbec nechci. A Rotten Flesh, ten se taky strašte do prdele. Si necháváš dost tak, tak, že tudy. Jo, já se nechám volný. Pak něco uvidím. Ty vole, však to bude daleko, než tam doběhne. Hodně. Běžím. Teď se to ukazuje na ty postele správně, ty vole. Dobrá otázka, buď to ukazuje na ty postele, anebo kam by to mohlo ukazovat? Na spawn point, což ty není zase tak daleko. Dobrý. No to není no, ty vole by to neukazoval na to místo, kde jsme teď se objevili, když jsme zapli hru. To byla sranda. Jako restart by bylo udělané. Počká, kontroluju server. Ne, dobrý, v pohodě jde. Když se napíše, že to... Kde seš? A vidíš, tady. A jdem. Nepotřebujeme ovce? Máme ovce? Máme ovce, ne? Na té naší farmě. Já se s nima nepotáhnu odsaď, ty vole. Ale kytičky, doufám, že už je mám, jestli ne, tak musím ho... Ježišmarja, co já fakt... Ah, mám. Já musím mít všechno. Já už jsem takovej, hra se mi sekla. A ještě takový kůda jsem. Ne, nejsem. V reále mě kytky nezajímají, zatím každá kytka, kterou jsem... A na co je potřebuješ teda? Abych je měl! K čemu ti tam budou, když se z nich nic nedá dělat? Ale dá, barvičky, za prvý. No, zase, a za jak můžu dát barvič... do květináče. Do květináče, úžasný, vůbec, ano. Jasně, barvičky, to je důležitý, vole. Já hlavně za všechno, všechny druhy dřeva, ale chci mít všechny druhy dřeva, všechny druhy kytek a tak. Hlavně si zasrat inventář a nebrat nic jinýho. Kurva, dobrý. Perfekcionista. No ty jsi perfekcionista. Ano. Musí mít. Je, co tady? Nám. Ty, já ti vemu tím kompasem. Se tak roztočit ten kompas, že nebudu vědět, kterým směrem mít. Ale další kytka. Doufám, že já jdu nějakou, kterou nemám. Ty, já tam byly krávy, já jsem chtěl zabít. Dělej. Jsi mi PVPčku půjde. To vzal ty? No, tady máš. Bo. Ale já na to nemám místo. No víš, tak vidíš, to je tvoje chyba. Já ti brát nebudu. To je mi jasný. Co vyhodím? Vyhodím hlínu. Mám kytičku. Jelej ty vole. Já fakt zabiju. Ty vole, to bude... To zrychlený tam Benny Hill. Já myslel, že jí tam dáš, než ji budeš zpívat. To zní hrozně. Jo, pojď na mě, pojď. Kde se hra seká, nechce se mi načíst čank. U mě stojíš na bílým poličku, co tam je k čertu? No pojď. Pod tebou je lava, mimochodem. Počkej, já vidím skrz levo. Ty vole. To je voda. Je tady jenom díra velká, myslel, že prostě půjdeš. Ty vole, tady to hoří. Hoří les. Ale co je to tam nahoře na pozadí, jo, tady se nenačetl. Na táboráky pláplají. Je, aha, dva, tady je láva. Trošku to tu chytlo, no. Chytlo. Do prdele. Do prdele mě volá matka, vydrž. Kurva, to si dělá srandu. Ano. Přísmahlá ovečka. Ustej strom, ale ust na kameni. Zajeklu to ještě chytne. Myslím, že dost. Teď to přeskočím. Já myslím, že jo. Ani nechtějí vědět. Nechci, já se tady dívám, jak všechno hoří. Za chvilku možná začnu hořet já. Tak jsem tady, kde seš.
Myslím, že to zapálí celý les, protože to teď už to zapálilo čas, kde už je všechno spojený. Tamhle na té straně. Budeme si dělat taky zhoří server? Ne, nebudeme. Nehaš to, ty jsi to zhasil. Jo, zapalovat to znovu nebude. Pojďme, ty chci dojít domů. Tady brčo. On chce domů. Dobrý, už to... Hele, uhlí! To uhlí musí mít. Počkej, já ho nemůžu vzít do prdele, mám na něj místo, já už mám jeden celý stack. Tady je toho uhlí! Viděl, kolik je tady toho uhlí? Já nemám celý stack. Chci maso. Už je bez vat. Pojďte tady podívat. Už je bez vat, to se hodí. Už je bez vat, to se hodí. No jo, kůže bez vat, to se hodí. Uhlí, to se hodí, pojď sem něco podívat. Tady uhlí a hlavně tady vzadu. Taková stěna z uhlí. Ah, ježiši sníh. Je ten les tady hlubičkovej. To není hlubový les, já už jsem se radoval. Tady to je ten deep... Jo, chytrýho zase. Samozřejmě. Já vždycky všude. Kurva, jsem to tady rozmlátil tu loď. Jo, prdele, kde seš? Mě to laglo a byl jsem na tom, to se pak udělal. Mě to taky laglo, mám po prdeli, mám po lodi. Mě to laglo a najednou jsem byl opět políček vlevo. Já mám po lodi, co ty taky? Jo, jestli chceš, je tam dřevo. Tak jsi ho měl zít, ty debile! Nemám kam. Jsi nemám škrý, jo, já tam nejdu. To prdele, se začíná. A jdem po skalách, kašma. Teď už tady lodí stejně se nedá. Kde je, dřevo se hnutí. Ej, ty vole, počkej. Fuzim je move wrongly. Templar move wrongly. Hlasí no, se, hlasí server. Mě to muselo hodit vedle. Arr! Zabiju server, pojď sem! Jasně, ale... He's up not friendly fire. Jo, friendly fire. Nezapomeň, jestli chcípne, tak jeden z nás už nemusí. Musí to držet ten druhý. Teda pokud nechcípneš schválně. Prostě utíkáš? Jo. Zvědu, že jsem si někam zalezl, počkal než bude den. To je pro sraby. Ah, creeper! Do prdele, přišel jsem o polovinu těch. Do prdele, lagy. Kuře, nechci. Creeper. Nelaguj, kurva, jde za mnou creeper. To ti laguje už to bylo. A to ti laguje hra nebo server? Spíš hra. Ale přitom mi to jede 50 snímků na jednou blik a mám 0. Tak to je u tebe neumíš. Jo, jo, pavouček. Je slunečnice, ty nemáme. Ježíš, děláš si prdel. Musíme získat slunečnice. Já mám místo, slunečnice. Ne, dobrý, máme. Kytky ti odmítám brát. Když mi dáš něco jiného, jak to ti dám. Ser. Ale břízový hajt, to ten si nějak vzpomínal. Já teda moc ne. Tak jsme se tam furt nemohli najít. Asi brzo umřu tím.
Co je tohle za pičky, kurva? Seš templér, tak brzo umřeš. Jo. Ty vole, jak odletěl! No já mám super enchant slunečný meč. String, tady se vlálí. Fajn. Třeba bych tyhle ty slunečníce. Ježišmarja, tak si jí vem. Tady jsou opravdu ty slunečníce. Tady mi něco jiného, co nechceš. Kytky ti brát nebudu. A jestli mi hodíš na ten flash, tak ten ti taky brát. Gravel, taky ne, Flint, taky ne. Jedna slunečnice ti vypadá. Tak jako... Já jdu dál, vole, tady na to seru. A furt zombíku tady. Ty vole. Já nevím kudy. Kudy. Tak přes ten kudy. Přes ten high musíme, když se páš na konci. Je otázka, jak se tam dostat. To budu muset... Ježišmarja, tady to vyskakuje. Jdu za tebou. Je vidět úplný hovno. Asi mám něco špatně nastavit. No. Není to monitor, ne? Já vidím, já toho vidím docela dost, člověče. Já ho vidím docela tmu. Já toho vidím. A myslím, že i ve videu to bude vidět takhle. A do prdele, tady je docela díra. A nejenom díra, ještě creep. Au. O, prostě. Tudy, jo, díra. No kurva, tady. Takových creeperů. Ovečky, myslím, že bez zdechnete. Jo, to je, myslím, že jsme byli. Co se tím téměř? Jsem na pravou od tebe. Na třetí hodině. Teď už spíš na šestý. No, na třetí. Jsem, jako malej jsem nechápal, když řeknu na třetí hodině. Když nevím, co tím myslel. Já to nechápu do teď a vůbec to nechápeš? Kurva, to je velká vzíta. Směrem, kterým koukáš, že jo, tak pak hodiny, že jo. Můžu říkat na východ od tebe. Ale tady je obrovská bříza. Ježišmarja, poser se. Kde seš ty, dementor? Hádej. Nadávej mi, nebo ti někdy tady nechám lávu. Ty čup. Hele, tady jsou kytky, které možná ještě nemám. Ty čup, koukej spadnou dolů. Šípe, od tebe nechce. Ty vestr si ty šípe do prdele. Ježiši. Ahoj kamarád, ty vole, já co s tu hlínu se tím vole. Ahoj kamarád, kde seš? Musím se vyhodit. Snažím se něco vyhodit, ten tady. No jasný. Mám alium, nevíte to alium? Nevím vole, kde jsi? Alium, ty nevím, co to je alium? Nevím, mám to v inventáři, jmenuje se alium, boukne u mě creeper. Podle toho zvuku seš asi někde přede mnou. Respektive... Přede mnou, teď myslím, že jsi dál než já. Kde jsi? Tady je creeper a já tu... přeskočil jsem to hezky. Do prdele, teď mi nelaguje, kurva! Kurva! Ty vole... Vždycky, když potřebuji skočit nebo něco, musím to začít lagout. Ono ještě tady víc, jo? Věci. Ne, nelaguj! Jsem agrovaný. Ty vole, ty to laguje mě. Když to laguje mě, jak to laguje to tebe. Au. Já jenom jdu, od tebe slyším ty výbuchy. No protože já se nemůžu vyhnout těm creeperům, aby vybuchli. Protože mám ještě k tomu lagu. Do prdele, tady není jak projít. Kurva. Tak si bukni. Já už je vidím. Kde seš? Já tady. Za tebou, ale laguje mi to. Můžeme vypnout hru a server, můžu se znovu zapnout, dostane čtyř. Běžet. Běž. Nesu si kytičku, běž! Lagla mi hra snad definitivně, teď jsem měl asi 10 vteřin prostě nula snímku a stál mi obraz. Jako to je úžasný, když po tobě jde creeper. Do prdele, nelaguj. To je protože my jdeme furt dopředu a načítají se chunky, jak tobě, tak mě. Respektive tobě se načítají a mě se posílá. No, samozřejmě. Mím 40 kilobajtový internet. Víš, kde měl 40 kilobajtový internet, to teď? Myslím, že LGR. Ne. Tak kdo? Neznáš Lazy Game Reviews? Ne. No. Dá, retro videa, takový. Docela, mohl by se s námi bavit docela týpek. Co se ho najdi. Třeba dělal video na to, jak našel ve hře Red Baron kupon na pizzu Red Baron, jsem přijel za tebou. Tak já potřebuju se najít. Se najít. Počkej, kde je místě.
našel kupon ve hře Red Baron, tak zašel do obchodu a ten kupon neměl žádný, jako, žádnou expiraci. Já jsem byl 17 let starý a to skupil pizzu. Měl jim rád 17 let starou pizzu. Jak měl asi tak stejně rychle internet jako já a ty. Moc rychle ho neměl. Teď dostal, teď má novej 500 kilobajtů za sekundu. Myslím, že to dával na Twitter. Takže to je asi 10x rychlejší než ten starý. Já mám 15. 40. Ale psal tam, někdo mi pod to napsal, že máš tady ty vole čarodějnice, do prdele. A do prdele, teď jsem si taky všiml. Někdo mi pod to napsal, že máš 44. Ty vole, ještě creeper tady do toho. Ona je nagrovaná na tebe, to je fajn. Jo, na mě je všechno tady nagrované momentálně. Já myslím, že z toho, co jsem viděl, jo, jsem se těžko horko něčemu vyhrnul a tady je asi puklina. Čekaj, běžím za tebou. Nebo to není načen. Je, je to puklina, kurva, je to... Kurva, vole, to je tvoří čarodějnice. Kurva, ty vole, málo se spad do díry. Ty vole, malej zombík, malej smrater. Je, hele, oni střílej proti sobě dva skeletní. Ten zombík je furt nagrovaný na tebe. To prdele, už se asi všimnul mě. Běžím. Tak to bylo jak procházet minovým polem, ty vole. Teď si vím, že já mám větší lagy než ty a to bylo úplně úžasné. To je naše vesnice? Nebo jsme našli právě nějakou jinou? To se do... Ne, není to naše vesnice. Ta naše má okolo přece hradby. Ale můžeme se podívat na toho, jestli... Možná jsme tady už byli. Můžeme se podívat, jestli tady mají kováře. Nevidím ho, že by měli... Ale asi budou mít knížky, hele. Hele, koně! Jsou tu koně. Kde jsi? Tady koně. Jak se ochočuju? Ty vole, musíš mu dát mrkev, nějaký pocit. Nevím, mám mrkev. Myslím, že docela by se nám hodil. Dokud se malý. Jako nastoupit na něj nemůžeš. Hlavně bys měl mít udělaný sedlo, který nevím, jak si dělá, že jo? To musíš najít, bo. Když mu furt trošku je, za chvíli mě schodí. Hele, ale na něm, no. Jako sedím na něm, jo, už mě schodí. Hele, já na ně chvíli jedu. A se mě bude snažit schodit. Já jdu vybrakovat vesnici. Dobře. Hlavně knížky. My potřebujeme vlastně knížky pro ten náš ten. Enchant, asi ještě jo, hele. To je jedno, ty se budou vždycky hodit potom. Já se taky podívat, jestli jsme... Protože na to potřebujeme lidi. Ale tady jsou... Oh, dva diamanty. Jo. Počkej, ona tady je kovárna? Jo, je tady, já jsem ji našel. Ukaž, co ní je. Já na to nemám místo, vezmeš to? Jo, vemu. Je to jabko, nedá se jim dát jabko a jim... Na Heronové meč se mi hodí obsidian, ten nepotřebuji, myslím. Čeho to dám? Chceš meč? Ne, já mám ten svůj. Jak myslíš? Ten je železný, ten ještě vydrží. Ne? Si dám, nechci. Už abychom měli ty diamanty. To jabko, můžeš zkusit vzít to jabko a zkusit toho koně nějakého okočit. Já na to nemám místo. Chtěl jsem si hodit. Já nevím, jak se ho chodil, hlavně by se musel udělat sedlo, který teď nevím, jak se dělá. Nevím, musíš udělat stáje, najít slám. Co ani zkusím. A co k tomu koní pomalu přijít, jako... Je. A nebo můžeš udělat, myslím, že ze stringu se to dělá, můžeš si udělat pro vás. Na mrkev. A uvázat ho, aby šel... Ne na mrkev, jako normální pro vás. Jo, takhle. Je to teďko v Minecraftu. A můžeš ho klikneš a pak ho táhneš za pro vás. Jo, dal jsem můžeš... tomu to jabko. On ho snědl. Ale schodil mě, ty zrde. Ale snědl ho, přišel jsem k němu pomalu, dal jsem mu ho nekecal. Počkej, možná to samý s tou mrkví, hele. Možná, když k němu přijdu pomalu. A nepůjdu rychle, že on se nebojí. Ať. Jo, mají docela dobrý tady možnosti. Pak tu naši vesnici bude muset trochu rozšířit, řekl bych. Aby jsme tam měli lepší ty...
Protože tady jeden za vůl, neboli za kostku vlny dával smarag. Hele, co si napsat souřadnice téhle vesnice s těma koněma? To není dost tak špatný nápad. Když pak tak se můžeme doběhnout, podvádění to nebude. A když už budeme mít všechny ty věci a vědět, jak co udělat, tak když opak k tomu doběhneš na koni zpátky. Můžeš si to někam zapsat ty, abych to ztratil. Víš co, protože pak už doběhneš. Já se jdu mezi tím podívat, když tak ti to řeknu, nějaký dobrý obchod. Hele, tady zrovna dobrý obchod. 22 uhlí za jeden smarag. 1, 2, 3, hele, tady je docela dost koní. Snad se jim nic nestane, hlavně když tady nebudeme, že? Tak říkám, pak můžeme doběhnout zpátky. Takže já si to zapíšu. A zapíšu si, hele, kostel, místo kostela. Takhle vylezu nahoru na kostel a to si zapíšu. Jo, a ještě si zapiš různý ty obchody, co se dají udělat, ať víme, co jsem do nich. Píš prosím tě. Tak, co? Počkej, já si zapíšu jenže kostel. No, abychom věděli, co se máme v Donis. Tak jo, tak počkej, já si jenže zapíšu kostel. Já ukončím nahrávku a udělám to mimo nahrávání, uděláme to, že jo.